Víte, jak se říká zpěvákům, kteří zpívají rovnou z not? No, že zpívají z listu. Ale Josef Dvořák položil Věře Špinarové záludnější otázku. Umí zpívat z lístku? Jak z lístku? Dokázala by si zaspívat třeba zadní stranu tramvajového lístku? To jsem ti připravil takový malý překvapení. Tady máš text. Já to nevím. Nevím, to je typická ženská. Co nevím, ty můžeš říct, já můžu nebo nemůžu. Chci nebo nechci, ale já nevím, co to je. Když mě to, Pipiku, připadá takový textově, jako slabší. Ty chceš říct, že text na jízdence je textově slabší? No, možná jsem se přeslech. Nezlob se na mě. Ten text tam není kvůli tomu, aby byl slabší nebo silnější. Já znám písničky, kde text má být slabší nebo silnější, je tam naopak vždycky slabý. Zkus to. Tak dobře, no. Já to zkusím. Dobře, jo. Pojďme. Ve strojku umístěném uvnitř vozu, do strojku se jízdenka zasouvá ve směru šipky lícem. To je kontrolu. Po vystoupení z vozu je jízdenka neplatná.